Dobrý den a hlavně pomoc. Představte si, že za 5 minut dorazí na aperitiv žíznivá parta toužící po osvěžení a originalitě. Co teď? Nenechám se zaskočit. Mám konzervu liči, kokosové mléko, limetku, zázvor, vezmu si k ruce svůj stolní mixér a teď ukážu, co umím. Jdeme. Podstata tohoto receptu spočívá ve slově otvírat. První věc, kterou otevřu, je víko mého stolního mixéru. Druhou věcí je konzerva liči, kterou vliju přímo do nádoby. A pokud jde o originalitu, dnes vsadím na exotiku a ochutím koktejl kokosovým mlékem. Nedám ho moc, protože by to nebylo dobré. Přidáme limetku a té můžeme dát hodně. A pak ještě kousek nakrájeného zázvoru, aby těch chutí bylo co nejvíc. A na osvěžení použiju metodu kostek ledu. Uzavřu a nyní mixuju. Je hotovo. Koktejl načepuju přímo do karafy, páčka v pozici nahoru. A teď hop a sobě naliju do sklenky. Poslední věc, kterou otevřu, je pusa, abych si tu lahůdku mohla vychutnat.